Vážení přátelé, kamarádi, dobrý večer. Vítáme vás po půl roce v divadelním klubu, ač vy tady nejste, já tu jsem. Řekli jsme si, že uděláme alespoň před Vánoci pár streamů, ač si nejsem úplně jistý, jestli to vlastně má cenu. Ale na druhou stranu pan Landa s panem Ledeckým, nebo pan Ledecký s panem Landou, teď nevím, nakolik jsou v Holdportu, vymysleli věc, která by mohla fungovat, nemyslím si, že pro nás malý kluby, takže zatím se, pokud se potkáme, tak pouze takto, to znamená vy doma nebo někde u známých, či na nějaké party zakázané, já tady v divadelním klubu, ale nikdy tady nebudu sám a mám tu pár dobrých přátel, je nás tady 1, 2, 3, ano, je nás tady 10, přesně tolik, kolik nás zde být má. A z těch 10 lidí minimálně 6 jsou muzikanti, kteří vám zpestří dnešní, co by je to vůbec... 7? Děkuju. 7 muzikantů, kteří vám zpestří dnešní sobotní... Je sobota? Koukám se, prosím vás, když tak na zvukaře a na kameramana. To je 7 a 2 je 9 a se mnou je to 10 a vychází to tak. Tak zpestří dnešní sobotní večer. Jenom bych možná ještě rád připomenul, že příští týden, to znamená 19.12., bychom měli udělat druhý stream odsaď z divadelního klubu, a to s kapelou Furioza a jakže se to? Genetic Mutation mi tady právě zvukař poradil. Takže Genetic Mutation a Furioza příští týden, také od zhruba 8 až půl 9. Teď už nebudu dlouho zdržovat. Každopádně přeji vám všem příjemnou zábavu. Paní Vyšší prádlo bude hrát na 2 sety po 10 písních. Zhruba 2 hodinky zábavy vás čekají, takže načněte si lahvičky, naražte sudy, zapalte brčka, pozdravujte se, mějte se krásně, já jdu tamhle za kameramanem si dát ještě jednoho panáčka a příjemný covid, přátelé. Děkujeme, že jste s námi. Paní Věší prádlo! Takže dobrý večer, vítá vás tady kapela Paní Věší prádlo. Když nemůžete do klubu, tak jdeme za váma domů. Takže začneme tka první písničkou od Visacího zámku Traktor. Takže vážení, jdeme na to, usaďte se, dejte si kapučíno a frčíme. Jede do hor, orat brambor, přemítel si brambor.
zločinu i hned lituje, za hříše putuje i zemou bově trnou. Kriminalita, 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 mládeže! Kriminalita, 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 mládeže! Další písnička bude od Tří Séger Piráti. Vítáme tady Jendu Pávka na foukačku. Vysel z ráda, hodili nás po prkně, a když jsme něco zkazili, náš kapitán Vernon Brown měl jednu ruku dlouhou. Další písnička bude Barbora, tu většinou věnujeme holkám Štěpánkovým a mej neteři, takže písnička Barbora, kterou jsme rozbili nejednu dětskou portu, takže jdeme na to. Maminko, tatínku, posílám vám vzpomínku z letního tábora. Jistě víte, že vám píše vaše dcera Barbora. Strava se nedá jíst, dneska byl jen zelný list. Polívka studená, co v ní plavou místo líčí srdce a písmena. Myslela jsem prostě, že budou různé soutěže. Slíbili bojovku,
s naší vedoucí, která je přišla, scházejí se, líbají se u totému zášera. Proč jsem se nenarodila o pár let dřív? Dneska bych krásně chodila se Štefanem, co říká si s tím. Proč jste mě prostě neměli? Za potlesk, to nemuselo být. Bylo to úžasný. No 17,37 lidí, takže no, z toho jsou na... někteří děti, co chodí na základní školu. Tak další písnička je pro vás, milé děti. Po té písnice jdete spát, ty vole, na základní škole. Thank you.
Tak, vážení, počkám, až dozní do potlesk. Ten právě zní a to je chvíle, kdy to je chvíle na vzkazy. Na reklamu. Takže prosím, máme tady vzkazy pro kapely. Pro kapelu. Jen ty slušný, Luiši. Tak, ano, jen ty slušný, samozřejmě. Tak jednak tady zdraví velice ico.cz píše, teď mi to zmizelo úplně, zdraví Míšu, Cemra, Čecha a všechny, co nám jsou schopni ještě udělat radost. Díky lidi, tak to je pro vás. To je hezký, děkujem. Kdo to je? Další, Pavel Čermák píše, super. Dále jsme tu měli Majombi Jilková. Už se těším, až bude Láďa s tou basou víc nakloněn směrem dolů. A Cemr bude mít kytaru pro klatěnízko. V druhém setu všechno bude. Takže to jsou vzkazy pro vás, milá kapelo, a můžeme pokračovat. Krásné, moc vám děkujeme, pište dál, další písnička. Došlo prej pivo některým. To není další písnička? Dopijte kapučíno, dejte si vínko, protože tohle trošku zajucháme. Písnička Gorale. Jej. Za lásami, za horami, za dolinami. A byli se dva gorale, čubagami. Krásný dlouhý potlesk, moc vám děkujeme, doufám, že děti šli spát. Já doufám, že kouká Franta Černý. Přesně tak. To já vám tam skočím. Martina Mihulková píše super, Ondřej Cihlář píše nebe temný. Nevím, co to, to já vím, co to má na mysli, ale... Nebe je temný a mnohem níž. Radek Cerula, CC, Pavel Tobiáš, Ruda zdraví všechny, aby jsme dělali ostudu naživo. Neboj, pro
Rodubré je jedna písnička. Tak to je pro Pavlika, no. A Pavel Čermák k tomu výborný, pařím i doma. Hej, to je krásný. Jsem rád, že napsali všechny, kterým jsem zaplatil. Takže je to výborný. A Lulejšovi to jsem taky zaplatil, abys nečetl ty špatný. Další písnička, Electric Mani. Vy, co doma, teďkom jste dopili to vínko a přemýšlíte, jestli si dát hamburger nebo párek. Nedávejte si steak. Nedávejte si. Dejte si párek. A děti, zacpěte si uši. Tě. Další Radku. Písnička je pro tebe, ale taky pro Dana Šimkovýho. Písnička Dezertér od původního Bureše. Kvůli vám vznikla. Hlavně kvůli Danovi. Já jsem se chtěl zeptat Radka Ceruli, co znamená CC? Já to nevím. No. Co? Jo, jo. CC, děkujeme za blablabla, vystupujeme. Tady to někde jsem měl... Tak až potom. Ne, moment, já to tady určitě... Jo, CC je zkrátka na veselýho smajlíka. Tak asi ne, no. Píše Radek Cerula. Takže zdravíme Radka a možná to je i... Nazdar, Ráďo. Ráďo Zára, my jsme stará škola a CC, to neznáme. A k tomu Radek Cerula dodává, je, Láďa už pohnul hlavou. Pozor, možná i mimika se rozjela. Takže vážení, původní Bureš Praha, Dezertér. Sehnal si uniformu a pro lesní hrou v kotě, vedli tam pampelišky, na plotě bylo kotě, je. Na plotě bylo kotě, je. Vydal se cestou k městu a schovával se pro ty zelený
Měsíce dole na nádraží do vlaku směrem na Prahu. Les nějakej fousatej chlap. Tak to je dezertér, hlavu má zakloněnou s pohledem do sluníčka. Armádou na viděnou, je, je, je. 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 Tak a pojďme pokračovat, protože interakce s divákem je pro kapelu to nejzásadnější, takže tu máme potlesk od Pavla Čermáka, samozřejmě, ano. Děkujeme, Pavlíku, to je moc hezké. Pak tady silná pomeská lobby, super vystoupení Šejfrovi z Limberka, k tomu další super, Eva Boušková píše, super, paří i naše malá barunka, 2,5 roku v závorce. Ohlídalovi z pomezí taky sledujou, Marek Procházka, palce nahoru, Jan Šafr, krásný adventní koncert, Maum Bílková, zdá se mi, že Ládě už se trochu zaklání. Cemr furt nic. Pavel Bidmon, potlesk. Děkujeme, Bidio. Krásný. Pavlíkovi Čermákovi musím ještě přitlačit aspoň 5 kilo. Je dobrý dneska. Doufám, že nepůjde venčit psa. Vyhledám o pauze, ale to bude tak 5 minut, tak to bude rychlý venčení pájo. Martina Mihulková, ahoj, zdraví Korouhev. Děkujeme, Vodičko. Tak a teď si teda, asi si to mám uvíst, koukám, on někam šel, že jo? On šel. Jo. Tak teď bude prostě francouzská, asi už jste ji někdy slyšeli, vy zrovna co to sledujete a kdo to neslyšel, tak si to poslechněte. Je to taková francouzština přepsaná foneticky, takže omlouvám se všem francouzštinářům. Smaří až potom. Je ferai
Tak já dělám opět potlesk a potlesk budou dneska tady vzkazy, jsem právě vymyslel. Takže tleskáme z Hegerky, super písně, jen tak dál. Děkujeme. Zdraví Otcovský a Přiklopilovi. Děkujeme do Nejbrhůdu. Ivana Večeřová, tři palce nahoru. I co CZ, Cemr, mám oslintaný levý roh monitoru, to tvoje pivo je jak, to pivo je jak živé. Kua! Lulejši. Beethoven, dobrý dědek. Fail. Pavlík Čermáku nepsal. Teďka bych to jinak přečet, Pavel nepsal nic, ale píše Honzik Najdr tu, pozor. Které doufám, že i pan Káčovic z Rájeckýho gauče, pěkně to tam sypete, co vece. Díky. Tak jsem zvědavý, teda, jestli to bude stačit taky teda takhle nízko. Zdravíme Pankáče do Rájce. A pro tebe, Pankáči, bude další písnička. My Shadow. Tak si to užít trochu genderově nevyvážená, ale je to sypačka. No, jako obecně je to genderově vyvážený, teď byl pryč ty, teďka zase už jde pryč kamiška. Ještě možná tady taková... Kamuška! Takový dovětek... Pryč kamiška. Dovětek Kláďovi. S ohledem na včerejší večírek, píše Martina Vopařilová. Až raníček. Dvojtečka slivovice, višňovka, vaječňák a pivo. Se nám zdá Láďa stabilní. Co si hnedka říkal, že to nebude jenom překouřit. Ze zadu má napíchlý koště. Takže vážení, jdeme na to. Punk snodit. Stará jednoho kamaráda. Už tam leto má, voda má jí šedou. Jasný je, že má zajíce ráda. Jednou ráno přišla divná zpráva, všem to věří, že má dva s bledou uší, ta jeho stará kráva bude březí, i když má jí šedou. Tak ňup se do ní zamiloval, že svých činů vůbec nelitoval. Tak ňup je do ní tak hotovej, že chtěl si dokonce vzít. Hádej, hádej, po matce.
to je vůl, ona má jí šedou na na na. Za 2 minuty není co dělat. Lulejši, jsem nervózní z toho Pavlíka Čermáku, ještě nepsal? Já už jsem to poslal na účet totiž. Pavlík ještě nepsal, píše znovu Eva Boušková. Zdravíme z Lubné a tleskáme. Děkujeme. A Maja Bílková, jak se tomu říká, když to není smajlík, ale jsou to, je to potlesk. Jak se říká těm ikonám vůbec, nebo ikonickým? Emotikon. Clap. Emotikon, ano, emotikon. Tak emotikon... Tleskání tady mám. Míša je tam mladší krev, ta to tady drží. Pavlík Čermák, to vypadá, že to přehnal na začátku a ukalil to doma. První půlce koncertu. Pavlíku, i tak zdravíme a vrátíš 5 kilo. Stačil ti ten litr, co jsem ti dal. Pavel Čermák píše, že jsem blbec něco psal. Tak, vážení, loučíme se s váma prvním setem, poslední písničkou. Neodcházejte, zkoušte si jenom na záchod. A vraťte se ke svému PC, nebo tak. To si musím uvíst, asi. Ale teď jsem zapomněl, jak to bylo. Jsem zapomněl, jak to celý bylo. Anyway, tohle je Sex and Crime. 2 borci z Rakouska. Jsem se ta písnička strašně líbila. Sex affair in the open air. Na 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 na. Franz sagt zu Susi, gehen wir auch ein Schmusi ins Gebüsch hinein und da bring ich dich zum Schein. Susi sagt zum Franz, mach mir den Liebestanz. Und ich darf bis mich weiden, bis die Schamlippen leiden. I wanna have a sex affair, wanna have sex in the open air. I wanna have a sex affair, wanna have sex in the open air. I wanna have, wanna have sex. Sex in the open air, fucking without care. Männer stecken wie Distel, sie sind zu grob und auch zu schnell und lassen will, wenn auch vom Zentel. Distel sagt zum Geldraub, ob sie sich aus dem Kleid raub. Lassen voll die Zärtlichkeiten, lassen will den Dildo gleiten. I wanna have a sex affair, wanna have sex in the open air. Na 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 na
sex, wanna have sex, sex, sex in the open air. Děkujeme, pauza, kdo chce, tak se navrátí. Paní Vyšší prádlo, známe i neznáme písně s předepírkou. Je hezký, jak to říkáme potně. Tak Hrady, trošku světla, jenom dáme tady kapelu, necháme odpočinout. Děkujeme za první setík. Přátelé, kdo máte chuť, jděte se klidně vychcat. Každopádně já tady přečtu pár vzkazů. Kapela slyší, takže Ivana Rokosová, zdravíme také, je to super, máme skvělý zvuk. A to je pro mě trošku záhadou. Píchli jsme si vás na repráky od bicích. No, nevím. Dobrá. Ivana Večeřová, hned je ten večer krásnější. A pak to máme tři vzkazy od Sprite.cz. Sfar, D a Fanda Hradecký zdraví. Tím zdravíme pádem jsem z toho vyklíčoval, že Sprite.cz je Fanda Hradecký, který chtěl napsat zdar, ale napsal sfar, tak tam dopsal D a pak se nám přiznal. Ico.cz, bravo a potlesk. A ještě jsem tady měl někde vzkaz. Pavel Čermák zprávu odebral. Lenka Šaurová, učitelka z kabinetu TV, ne, učitelky z kabinetu TV se tu pohupují do rytmu s Medovinou a netrpělivě čekají na lokomotivu. Navrátilová I... A P, Šaurina. No tak v kabinetu. Dobrá, tak Sprite.cz ano a pak je to vše. Tak přátelé, dáme si pauzičku. Já můžu zamávat tady našemu kamarmanovi Tomáši Hrnčířovi. A on to vypne.
Jo. Tak, jenom kapela, zdá se, je nachystána. Ještě ne. Ještě počkáme na basáka. Mně to tady celý chcíplo, takže chtěl jsem ještě přečíst nějaké do úvodu nějaké vzkazy, ale bohužel zdá se, že... Tak si nějaký vymysli. Ano, tak zdravíme kapelu z Rohozné, zdravíme kapelu z Pomezí a zdravíme kapelu z vesničky nejmenší, z vesničky Přiruce. Cože? Přiruce. To je u Pardubic. To je vedle Příluky. A já jsem na začátku chtěl říct ahoj Poličko, ale vědětně nás sledují spíš z celého světa. Synové venkova. Moc je vás to zdravíme. Celý svět. Takže, vážení, kdo nešel spát, ještě jednou dobrý večer. Máme tady druhý set. Trochu to odpálíme punkově a pak malinko zjemníme. Takže kapelo, jdeme na to. Vyčůrat a spát. A Hanička. To ještě nedělejte. Tak, než Míša začne zpívat krásně a noblesně, tak tahle písnička je pro Melouna, šéfa. Samozřejmě nemůže být tady v klubu, protože je korona. V týdnu ho čekám na baráku. Šéfe, dodělej ten barák a plyn. Děkuju. Jsem ta rumová víla, a kdo jsi ty? Jsem rumový nádeník, včera trochu jsme pili a upadli jsme na chodník, to jsme se vyváleli. Já mám ochranej dohled, a co máš ty? Mám ústavní léčení, to se máme dobře, pod vládou naší strany, ať žije strana vláda. Já jsem ta rumová. Kdo jsi ty? Já pucuju tramvaje, tak to jsme my, ta dělnická třída. A proto střízlivý nezůstanem, a proto střízlivý nezůstanem. Do 24! Já jsem ta rumová víla, a kdo jsi ty? Jsem rumový nádení. Včera trochu jsme pili a upadli jsme na chodník, to jsme se vyváleli. Já mám ochranej dohled, a co máš ty? Mám ústavní léčení, to se máme dobře, pod vládou naší strany, ať je strana vláda. Já jsem ta rumová víla, a kdo jsi ty? Já pucuju tramvaje, tak to jsme my, ta dělnická třída, a proto střízlivý nezůstanem. A proto střízlivý nezůstanem. Paní Vyšší prádlo, zdá se. Tak, pojďme potleskové vzkazy. Nevím, kde jsem skončil. Tady. Ne, to ne. Majom Bílková, hezky pěkně cemrejde 74. To, to 74 tam být nemělo, je další. Líbilo se mi to Lulejšovo blablabla, to byly ty negativní. Ty Martina Vopařilová, paní ještě ani nenacvičila song Ejakulace není legrace, vznikl včera v noci, rádi bychom tedy nechali věnovat píseň od Znouze novopečeným rodičům Anice a Pájovi a Jendovi Standovi, díky OP. Pravdou je, že bychom mohli pogratulovat Pavlíkovi a Anice. A pak už jsem tady psal, koukám jenom asi já, to číst nebudu. A ještě tady Radek Cerula, dík, a že Anice a Pájovi moc gratuluju. Jan Šafr dneska se paří, faktor pařby je 5. Kluci z Trpaslíka. Radek Cerula, potlesk, tak prosím.
Děkujeme krásně. Šerbu. Krásné, krásné. Co ano, na to a říct? Je pravda, že teda opravdu chceme pogratulovat asi Anitě s Spicem. Rozhodně. No. A písnička na přání bude. Ještě si na to vzpomeneme během druhého setu. 9. prosinec je fakt hezký datum, co? To jo. Nicméně další písnička od kapely Trabant, Panenka Barbie. Což by konec konců jsme rovnou mohli věnovat, ale počkáme s tím ještě. Chtěli znouzy. Ty neumíš vypnout blikání? Tak při výslechu. Oni si tam dávají panáky, tak aby jsme to neviděli. Lejší, tak to je smrtelný koktejl. To je smrtelný koktejl. Jedeme na to, asi doma nejsou zvědaví. Jedem. Člověk je sám, zoufale sám. Člověk je člun po moři hnán. A neví odkud, a neví kam. Chybí mu kapitán. Kapitán. V přístavním lokálu ztroskotal chlap. Bez kompasu, bez námořních map. Holka, co seděla vedle u stolu, povídá. Pešáku, tak co? Zkusíme to spolu? Člověk je sám, zoufale sám. Člověk je člun, po moři hnán. A neví odkud, a neví kam. Chybí mu kapitán, kapitán. Tak zvedli kotvy a vyšli ven. Panenka Barbie a Marlboro Man. Holka, co dala všem námořníkům. Táhne ho domů, táhne z něj rum. A do tmy a do noci huláká. Lásko, ach bože, lásko, dal bych si ještě panáka. Člověk je sám, zoufale sám. Člověk je člun, po moři hnán. A neví odkud, a neví kam. Chybí mu kapitán. Člověk je sám, zoufale sám. Člověk je člun, po moři hnán. A neví odkud, a neví kam. Sám, zoufale sám, člověk je člun, po moři hnán, a neví odkud, a neví kam, chybí mu kapitán. Taneční vložku jsme cvičili celý večer a stejně to dopadlo zamotaným kabelem. Jo, tak to je potlesk právě tady od Pavlíka Novákovýho, který Pozor, Pavlíku! Možná to není úplně pro kapelu, ale vše nejlepší mojí ženě Lucince k nedělnímu svátku. Děkujem! Ale máme tu i další vzkaz, a to zdraví pomezí, po koroně bude rumových chvíl asi víc. Hrajete skvěle, Petr Nespěšný. Tak já bych jenom chtěl tady ze své tady židle říci, že ne kapele, ale vám, co sledujete tento přenos, že si nedokážete představit, jak je báječný být na živým koncertu. Opravdu to je prostě paráda, takže přátelé, nebojte nic a přijďte na živý koncert, až budete moci. Kapela paní Pere Prádlo má slovo. Paní Věší Prádlo, ale za to může to, že Luleš má roušku.
Ale on je vůbec matený, on si třeba myslí, že jsme mainstreamová kapela, jsem no, si přečetl. To si nemyslím, to jsem tam schválně napsal. Já jsem si to hned aby jsme se vyhnuli poplatkům. Jo, tohle. Čechu, to vůbec nic není, já jsem slyšel od kolegyni, jak mluví o nás úplně jinak. Mnohem hůř, takže tohle je v pohodě ještě. Vážení, další písnička. Že jsme crossover, to snad ne. Tři sestry kovárna. Ne, že se musíš podkřižovat právě. Jajc. Středu jsem na kovárně, ve čtvrtek jsem na kovárně, i v pátek jsem na kovárně, sobotu zas na kovárně. Ve středu jsem na kovárně, ve čtvrtek jsem na kovárně, i v pátek jsem na kovárně, sobotu zas na kovárně. Můj dědek byl kovář a má bába kovářka, můj strejda byl notář, teta byla notářka. Můj táta je kovář a má máma kovářka, můj bráka je notář a ségra je notářka. Středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Sobota, neděle, každý den jsem na kovárně, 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 wow! Na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně brání kol, ha, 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 oh! Bylo mám je malou, mám jí kurbu dětí. Roky rychle letí, až já z toho umřu, na Krchov mě vezou, na rakev mi dají, kvůli tvou milou. Středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Každý den jsem na kovárně, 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 wow! Na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně brání to! Rakev mi ozdobí, rakev mi ozdobí, hustou bílou pěnou, hustou bílou pěnou. Se bude skláně, se bude skláně, nad mou kovadlinou, nad mou kovadlinou. Můj syn bude kovář, jeho žena kovářka, a její syn notář, jejich dcera notářka. Už nebudu kovat, už nebudu kovat, všichni budou kovat, všichni budou kovat, jen já. Středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, každý den jsem na kovárně, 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 wow! Na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně brání kol. Teda, tak tady ten potlesk byl. Tak, mám Bílková, kdy už se ten dědek začne potit? Ještě se neutřelo ručníkem. A tu si mám ani nevzal větrák, nebo jo? A Radek Celula. Má ho tam. Hle, hypíku Láďa ve slušným základu. A tak. Takže vážení, další písnička bude opět punková SPS. Tahle písnička je pro všechny maminky, které nás sledují. Taková romantická, trošku pogová, tak si to užijte.
hlasy. Kluci mi nepřemlouvali, rozstíhej se taky, kam se dej. Svobodní jsme lidi, nic neuznávej, jenom anarchii. Sebou. Tak, mamky. Tak, další písnička. Luleš nám zývá. No, to není vidět pod tou roušku, ale já to vidím. Tak, Vohnouti, Svaz českých bohémů. Tahle písnička je do toho Kabinetu TV. Koukal jsem, že nás sledujou dokonce společně, takže holky, Kabinet TV, pro vás, Svaz českých bohémů. Co tam to musí vypadat? Normálně švihadla, tak. Rozhodně živějíc než tady. Cím se dům nad ránem, kvalitním vínem omámen. Přímek se stávají zatáčky, točí se světcem na sračky. Vedle mě zvrací princezna, nastavím dlaň a požehnám. Pro všechny jasný poselství, tomu se říká přátelství. Si obrázek, kámen po kamínku, včerejší produkce šla do bezvědomí, nastává dedukce, co na to svědomí. Já už si vzpomínám, já byl jsem na srazu, skupány, který mám, patříme do svazu, vlastníme domén, tak si nás rozklikni, Svaz českých bohémů. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen, se stávají zatáčky, učí se světcem na sračky, vedle mě zvrací princezna, nastavím hlaň a požehnám, o všechny jasný poselství, tomu se říká přátelství. Wow, stačí pár večírků společně s bohémy, za kterými se táhnou očkoliv problémy. V partě je plekota, je kota mekota, dost často hovoříme o smyslu života. Jako je třeba teď, mám tisíc otázek a žádnou vzpomínku, si skládám obrázek,
z těžkých ranlížů se. Včera jsme slavili svatýho Vyšuse. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen. Zbřímek se stávají zatážky, točí se s věcem na sračky. Vedle mě zvrací princezna, nastavím dlaň a požehnám. Pro všechny jasný poselství, tomu se říká přátelství. Sousedka peče kolášky, hlášen stav nouze nejvyšší, hapkové volají horážky, zástupy českých bohémů vyráží ven do terénu, šablí z kvalitního vína, bojovat proti systému. Ho, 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 ho. Jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobě, na to nelze říci než, co je ti do toho. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobě, na to nelze říci než, jinak to nebude. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobě, na to nelze říci než, co je ti do toho. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobě, na to nelze říci než, jinak to nebude. No jo, jenomže tahle písnička pochází ještě z dob, kdy se mohlo do hospody do rána a tak. A to právě nevadí, protože proto je tady kapela Paní Vyšší Právo. Mě to teda docela právo vadí, ale... A máme pro ní i nějaké vzkazy, tak Pavel Čermák posílá srdíčko s křížkem uprostřed. A jo, nech si to 5 kilo, jsi dobrý. Dobrý. Janek Novotný na to hobluj! Radek Celula posílá nějaký obrázek, který já nejsem schopen rozluštit. Teda nějaký emotikon, který já nejsem sobě. Následujeme, děkujeme za emotikon. Mombílková. Jo, jo, už to začíná. Na to píše Pavel Novák, který předtím gratuloval své ženě k svátku nedělnímu. Tak nyní píše, pozor, zpěvačce to zase sluší. To jsem zapomněl napsat. A kluci taky ujdou. Renata Otcovská. Renata Otcovská, super, jedem, přejem si vás na rokoupání jako tak, festivalu. Tak to můžem slíbit, že tak bude, protože už dneska můžem slíbit, že rokoupání nebude. Tak, na to Radek Celula tady tleská a Majom Bílková píše D, Ivana Večeřová tleská, ico.cz, pecka, díky, Pavel Čermák, bravo, Lenka Šourová, děkujeme, super, smajlíček. To je krásný, aspoň taková odezva. Teda, všem když všem krásně, pěkně děkujem. A já bych jenom ještě k tomu Pavlíkovi Novákovýmu, já jsem si úplně nebyl jistý, jestli to je on, ale teď už je mi jasný, že to je on. Kterýho jsem si myslel? To je Pavlík. To je Pavlík Čermáků. Ale ne, já myslel Pavlíka Novákovýho. Ale pozor, Lejší, pak je tady ještě Pavlík Pražanů a jemu teďkom, respektive Honzíkovi Stanislavovi, přejeme vše dobré do života a tahle písnička od ZNC je pro tebe, Bastila, ale Luiš chce ještě tomu něco říct. A za vaše přání vám právě chce poděkovat maminka tohohle z toho malého hošíka, to znamená Anitka Stanislavová, která tady psala našemu zvukaři, aby mi vyřídil, že vám moc děkuje. Protože zrovna kojila a nemá čas to napsat tady na ten chat toho YouTube, takže tak. Po baráku chodila a pořád jenom kojila. Anitko, vydrž s těma klukama. Vše dobré. Bastila pro Páju, pro Honzika, pro Anitku. Láska je nemoc a pravda přítěž, jde je maska, za kterou leco zmizí, slova jsou náboje, pro ústa velký ráže, peníze náboženství, jak cesta, tak i cíl, srdce solova, ruce od špíny, hovna ze zlata, zaplatí všechny viny, na cestě po žebříku, vedoucím do nebe, dobré je dolů kopat a smát se nad sebe. Bastila padá, snílavy králů, z chaosu sejde nový řád, důza se baví, a nevědomky začíná stavět jiný kriminál. Ačkoliv první den války zbyl jen
šamani a dobře ví, jak na to nejvyšší umění. Stvoření krávy z davu a ta se krmí gesty a dojí moc a slávu. Všichni jsme bratři, ať žije svoboda, jen jedna otázka, co komu kolik za to. Všichni jsme bratři, ať žije svoboda, občan je okamžik, co ty mě, co já tobě, Bastila padá. Zní hlavy králů, z chaosu zejde nový řád. Lůza se baví a nevědomky, začíná stavět jiný kriminál. Umřem a bez všech klecí nosíme ve svý hlavě nejvyšší spravedlnost. Smutný pán na orloji, všichni jsme vyšli z prachu, tam si budem zas rovni. Bastila padá, zní hlavy králů, z chaosu zejde nový řád. Lůza se baví a nevědomky, začíná stavět jiný kriminál. Tak, vážení, z Plzně pojedeme do Pardubic, kapela vychcená Pixla, vypsaná Fixa, štěstí Jimo Dixna. Takže to o taxíkách, jedeme. Kudela stála na kraji města, taxíku byla zima, na taxometru svítila lebka, potom vystoupil hrdina. Potom vystoupil hrdina a klidně pokračoval dál, navštívit oblíbený stav. Jsem šílenství a štěstí Jimmy Dixna už je vůd, pomalu zakončuje kabaretu, jsou duchové ze zdí a líbají ho narty. Jimmy Dixna už je pomalu zakončuje kabaretu, jsou kolé ze zdí a líbají ho narty. Kučova stála na kraji města, tak si koupila zima. Taxikářka se jmenovala i její práce byla dřina. Potom vystoupil hrdina a klidně pokračoval dál, další je to oblíbený stav. Extrémní šílenství a přesně Jimmy Dixna už je furt pomalu zakončuje kabaretu, jsou duchové ze zdí a líbají ho narty. Pojďme, potlesk. Tak, už se blížíme ke konci, za chvíli to budete moc z lidí vypnout a jít spát. Takže skončili jsme u Lenky Šaurové, která říkala děkujeme, super, ne děkujeme, super. Radek Cedula, to já ne, já už vím, tak to je něco asi, povídal si sám ze sebou tady zřejmě. Jan Novák, a pozor, to není pro kapelu, to by mě zajímalo, jak ví, no tak, kdo ví, ví. Pozdravuj Koubu taky. To je divný lulejší. Koubu. Dále my Luky. Mu zamáváme, ahoj Kouba. Ahoj. Luky, pěkný zvuk, mám tu půlmetrový bedny a super, díky. Tak já bych chtěl říct, že hlavně je potřeba poděkovat Jirkoj Čermákoj, co pak mě, mě nemusíš. Ale děkuju každopádně. Děkuju. Kateřina Janečková, čus, dobře se u toho pracuje. To je dobře. Je to krásné, je to krásné. Samozřejmě my taky děkujeme Lulejšoj a divadelnímu klubu, že si nás vzpomněli a že jsme tady. A další písnička bude Votří Seger, Dederon. A máme tady hosta, znáte Tomu Hrnčířovýho. On chtěl vždycky tak za náma do kapely, až se mu to stalo, že tady opravdu je. Hele, seš televizi. Je, počkej, já bych chtěl pozdravit maminku. Já jsem si nic nepřipravil. Takže vážení, Dederon, Tři Segry. A Tomáš Hrnčířů.
hast du etwas Zeit für mich? Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont. Denkst du vielleicht gerade an mich? Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons. Und das sowas und sowas kommt. Jistě řeknu, to je on. Poznám ho, měl jsem ho rád. Každá další známá věc. Kaugumy a tvé duše. Celkem mi až se nežule. A zde Simpson motorát. Mí gumboví indiáni z ulice Unter den Linden. Později jsem se tam smil, zrovna když byl fajerwerk. Malý pivo se syrupem, řízek sósu s knedlíkem, cigára, káro, byly fajn, pak s Ubánou na S-Bahn. Chci svůj balón a nesměle to zkouším říci, daňte mi to všechno zpět, na tábor chci k moři jet. Co má v létě 10 stupňů a trabanta v pryskyřici, jedno jak se změnil svět, já chci zpátky svůj balón. Já chci zpátky svůj balón. Ztracený je v dětství nebi, všechny věci, co jsi měl rád, na tebe tam tiše čekaj, až se tvůj čas naplní, letíš proudem roku zpátky, někde najdeš svůj balón, nech ho zatím, ať si lítá. Tak, vážení, opravdu se blížíme do finále, poslední dvě písničky. My totiž, ne, že poprosíme nás Martu na scénu. Není nás 6, ale je nás 7, ale pozor, ještě tady máme 2 další členy. Jeden z nich přichází, Martule, a nastavíme jí mikrofonek, podle Gusta. Dobrý. Jo, dobrý, dobrý. Martule chce někoho pozdravit. Ahoj, mami. Brzy. Dneska jsem se měla hezký uklivat. Jinak jste si všimli, že náš harmonikář odešel, to je kvůli covidu právě. On se teď dozvěděl, tak, že to má. Jsme zodpovědní. Já ne, protože jsem si to tady nezapeště. Tak chviličku počkáme. Máme tam nějaký další vzkazy? No právě zrovna jsem tady hledal další vzkazy a vlastně nemáme, no. Ale na druhou stranu mohu říci, že máme 72 právě sledujících. Teď teda koukám 71. Tak Marťule možná, no nevadí, tak třeba to zase vyroste, ale 71 právě sledujících, což je moc pěkný číslo. Když si to vynásobíme 4 diváky na jednoho diváka, tak je to spousta lidí poměrně.
My pevně doufáme, že jsou všichni, že strašně pařejí teďka právě a proto nepíšou. Tak dobrá, v tom případě už tady máme nějaké dotazy. My vám strašně děkujeme, vážení. Já jsem teda tady napsal takovou, dobrá, musím se přiznat, napsal jsem tady, budete-li chtít přidat, musíte si říci, však to znáte. A k tomu tady mám pár vzkazů. Mám Bílková, chci přidat. Ondřej Menčák, přítelkyni se líbí Petrova vysekaná postava. Dobře, Peťo. Takže to psal, kam mám poslal 5 kilo zase. Menčák nebo Mencák. Zdravím kolegu do kabinetu přírodopisu. Ondra na to říká a mě tež. Každopádně já bych doporučil Peťo, aby si sundal čepici, pak veškeré ideály půjdou stranou. To je pravda, ve čtvrtek na zkoušce mě ideály sundal právě Lulejš. Dobrý, tak s přídavkama si to necháme na díl. Ne, přídavky, já jsem zapomněl říct, že my teď jsme chtěli skončit, ale dobře, dáme ještě 2 písničky. Ne, to jste říkali, že dáte 2 písničky a pak, že končíte, takže... Ne, to není nic takového. Ne, to nemám, vážení, to je... dáváme navíc 2 písničky, právě začínáme Riptide. Já bych ještě jenom Mencimu zkázal, že on by si zase měl vysypat střepy z hlavy a pak může někomu něco říkat. Ale to jsem ani říkat nemusel. I was scared of dentist in the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. So all my friends are turning green. You're the magician's assistant in their dreams. Já do toho musím hned kejc vlíct jako ten potlesk, protože jednak za tenhle song díky píše Kateřina Nečková a druhá Kale Dan Pichar píše, a to je pro zpěvačku, která právě odešla, si myslím, ha, vzpomínám na kočování ve školce. Marťule se tlemí. To Marťule moc dobře ví,
co bylo ve školce zakočování na naší moravské štaci. Ivana Večeřová píše, ta holka je fakt dost dobrá, Míšo, bohužel není to, teda promiň, není to o tobě, je to vzkaz Marťuli. Dan Pichar na to píše, ano, a k tomu píše Martina Vopařilová, na Hájence je nás 10, tak nevím, jestli si myslela, že jsme něco napráskali no, někde. No že nepsala, už pojď domů, dcero. A k tomu zakončím ještě příspěvkem Radka Ceruly. Kvalitní víno a super hudba. Hej, díky klubu za prýma virtuální setkání. Všem do poličky a okolí veselé Vánoce vinčuju. Ahoj, Martino. To je krásně, a dovalí to kvalitní víno. Já myslím, že to je moc pěkný přání no, i pro Marťu. A to je fajn. Mm-hmm. Hezký. Tak, děkujeme vážení. Radku a všem vůbec obecně. Už vás bez tak nudíme dost dlouho. Jsem rád, že Luiš četl jenom ty kladné reference. Loučíme se s váma posledním hitem od Tří Seger, Modlitba pro partu. Děkujeme, Jiříku, že jste kdyby vydrželi. Jsi tam mohl trošku to? Všem 1,70 podtor, nebo kolika děkuju. Sledujícím. Děkujeme. My jsme si to užili. Díky moc. Jenom moc díky, loučí se s váma kapela Paní věší prádlo a budeme se těšit, že brzo na živáku, možná i na tom roku paní, ale ne letos, ani příští rok. Modlitba stoupá na oblacích pěny, není tak hloupá pro ty zasvěcený. Velehně sláhlý, něho se vírá, anděle dáví a z úry padá síra. Na nebe vstoupí, tam je prosbička krátká, a že nejsou skoupí, tak jí zabouknou vrátka. Splněná přání, brzy se vrátí, a to čekání kolo fernetů zkrátí. Vojňavý holky, kartě placatý dáry, hory motorku řízen a lakovaný máry. Prastarý vína, dříbro, hubry a svátky, a velovi odkokaj na sociální dávky. Ráno mi pádlo a rum pro korkorána, přebíči na recepci, překvapení z rána. Nože do písku sobě malý pole ropy, a aby tu tři sestry dlouho zanechaly stopy. Všechno tu přímu odpovíme sborem, nečuchat k vínu a před půlnocí s Bohem. Srpnový kůže a minimální šaty riskujou úže a tak vytáhli paty. My už to víme, nic není podle plánu, tak tu sedíme na plodní flámu. Ve stavu nouze koupeme se v řece, čekáme dlouze, kdyby jednou přece. Vonavý holky, karty, placatý dáry, hory, motor, kuřízek a lakovaný máry. Pro starý vína, dříbro, humry a slávky, a velovi od kokaj na sociální dávky. Ráno mi pádlo a rum pro korkorána, přebíče na recepci, překvapení z rána. Moře do písku, sobě malý pole ropy, a aby tu tři sestry dlouho zanechaly stopy.
Ano, máme tu potlesk, přátelé. Teda kapelo, máme tu potlesk, kapelo. Přátelé to vědí, že tleskají, protože já to tady vidím. Tak to bylo, to byla kapela paní Věší prádlo. Oni teďka udělají, že odcházejí, abyste si mysleli, že už skončili, ale oni samozřejmě přidají. Já nikam nejdu, Nikdo ani nikde třeba neodejde nikam, ne, to nevadí. Zkrátíme si vytleskávací chvíli, tím než přijde kapela vašimi vzkazy. Lejšel, my opravdu nic nemáme dalšího. Já jsem chtěl jenom poděkovat tobě, hlavně našemu zvukařovi Jirkoj Čermákoj, Tomoj Hrnčířovi za úžasnou projekci a vám domů krásnou dobrou noc. My jsme si to užili. A kapele paní Věší prádlo. Fanoušci říkají, fanklub z Damašku děkuje, parádní koncert, Pavel Čermák, zombí nedáte? ICO.cz, přidát zombí. Míša je taky super, Ivana Večeřová píše. Marcela O, paráda, díky, Pavel Novák, děkuji klubu, kapele a všem, všem bylo to fajn. Mambílková, lesbians nebude? Prohypa, prosím. Ivana Večeřová, jinak velké díky, ICO.cz, přidát zombí, přidát zombí, přidát zombí. Jan Šafr, díky za super zážitek, Renata Otcovská, teď jsem se ztratil tady, díky za super koncert, Filip Škoda, škodáci z Londýna, děkuji za super koncert, ICO.cz, díky za luxusní večer, Filip Škoda, tlesk, Pavel Vidmon, tlesk, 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 všichni tlesk, ICO.cz, přidát zombí nebo nechoď cemr do práce. Jan Šafer, ježíš, to nevím, co je za emotikony, ani jeden emotikon nerozeznám, nevadí. Každopádně paní Vyšší prádlo, samozřejmě. To je dobře, že je nerozeznal, doví, co to bylo. Tak vážení, opravdu nemáme nic připraveného, švihneme tam teda jednu písničku. To no, znáte ji, moc kapel to nehraje, my to nemáme připravené, takže předem se vymlouváme, kdyby náhodou to byla lehká prohra. Chtěli jste to sami, teda možná, Lulejš to říká, doví, co je pravda, co tam čte. Sami jste si to zavinili. Takže vážení. Ještě ne. Ještě nejsme ready. To byl blbej nápad, ale dobře. No. Já se myslím, že to je blbej nápad, ale vidíš to, všichni... placený. Tak nám to odpuste, tu formu, která to bude. Takže vážení. Ještě tady musím přidat jeden vzkaz kapele, co tady píše Martina Vopařilová. Lulu, milujeme tě. Lulu, já jsem to dělal zádu na mobilu a nepsal to Martina, ale nějaký Lulu, tak já nevím. No, každý se jmenuje jak chcem. Takže vážení, rozloučíme se s váma písničkou. Nebudu to říkat. Poznejte to. Poslední písničku, ať dopadne jakkoliv. A pojďte se bavit, než usnete, pojďte se trošku rozvlnit. Jsme tady jako každou středu, jako každý pátek, jako každou sobotu. Je to tedy váš Ernoš se svou diskotékou! Ano. A už se to rozjíždí, už se to roztáčí. Je to fajn. Jedu dál, stále s tebou, víme, kam cesty vedou. Je to fajn, je to fajn, fajnový. Prýma den se nám dělá, nálada prostě skvělá. Je to fajn, je to fajn, fajnový. Vozím sebou hity tutový. Máme se dneska fajn, je nám hej. Přijel k nám pan disc jockey. Pouští nám hity, co se tolik líbí. Přijel boží jezdec, do kroku nám svítí. Je to fajn. Starku, jsou moc dobrý. Nekouří. Máte tady opravdu v klubu moc hezký. To jsem ráda, že se ti tady líbí. Lulejš je prostě boží. Tak vy jste se skamarádili, no
to je skvělý. Nejen to, budeme spolu dát rokoupání, já to budu moderovat. Ne. Mám pro tebe hlavní roli, bereš? To je smůla, zrovna odjíždím na dlouhé turné po světě. Co dělat, budu muset obsadit Koubu. Je to hovadlo vedle mě, hrozně po mně jede. Chápu, kdo by po tobě nejel? Nevěš hlavou, můžeme si spolu aspoň zatančit. Ty taky tančíš? Je to tak, jsem kromě Kuby jeden z lepších tanečníků disco. Tak to tady moc nerozbal jako Kouba. Ať ten nebožáky u monitoru nestrapníš. Míšo, Koubo, jdeme na to. Ale hele, co tu nevidí oko mé mrdavé? Ahoj, kačko. Tak jste si tady spolu zatančili, to je báječný. Jste úžasný, jste báječný, jste skvělý a dokonalý. Mám vás rád. Roztáčíme vězná kola, správná věc, tanec volá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Každý sám, všichni spolu, jeden čus, druhý kolu. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Musím sebou i ty tutový. Máme se dneska fajn, je nám hej. Do kroku nám svítí, je to fajn, je to fajn. Opravdu konec. Překvapili jste nás. No ale myslím si, že nebejt Kouby, jak by to třeba nebylo tak dobrý. Nevím, kde se tady vzal. Když to byl opravdu smrtelný koktejl. Má krásný honorka na sobě. Od tomu žádná. Zdraví Peto. Děkujeme. Mějte se krásně. Ještě jednou opravdu moc děkujeme. Užili jsme si to, doufám, že vy taky. Krásnou dobrou noc. Kapela Paní Vyšší. Známe i neznámé písně z předepírko, bylo tak řečeno. Tak děkujeme kapele Paní Vyšší prádlo, to je, přátelé, konec. Každopádně náš živý přenos tady na internetu, tady na YouTube kanále divadelního klubu Polička trval 2 hodiny, což jsme ještě nikdy nedokázali, takže vám děkujeme moc. Paní Vyšší prádlo děkuje, ale hlavně my děkujeme kapele Paní Vyšší prádlo. Děkujeme Jirkovi Čermákovi za zvuk, děkujeme Tomáši Hrnčířovi za kamery. Děkujeme, to je vlastně všechno, protože už by nás tady pak bylo moc, takže těmhle s těm všem děkujeme. Děkujeme, ano, ještě vlastně máme tady osvětlovače, což nevím, jestli jsem počítal do té desítky. Pokud ne, tak je nás tady stále 10. Osvětlovač Honza Hradecký také byl účasten tohoto koncertu. A abych jenom v rychlosti shrnul, tak příští týden, to znamená 19.12. příští sobotu, by zde měla zahrát v podobném, ne, ve stejném prostředí, ale úplně v jiném duchu kapela
Ježišmarja, teď mě to úplně vypadlo. A Furiosa se svým vlastně... Ano, s doprovodnou kapelou Genetic Mutation, která zahraje po nich. Každopádně Furiosa by zde měla vlastně zahrát poprvé v životě live. Kluci doposavat byli ve zkušebně a nahrávali svoje písničky na internet, takže to bude veliká změna pro ně, že budou hrát na internetu. Určitě. Budou hrát live, takže to bude lepší. Tak, jenom ještě tady pár vašich vzkazů. Respektive takhle, děkuju moc všem, kteří jste se účastnili tím, že jste sem napsali příspěvky nějaký, protože jedině tak my víme, že vy nás sledujete. Takže děkujeme hlavně za to, že jste sledovali kapelu Paní Věší prádlo, protože tím neděkujeme jenom my, ale hlavně děkuje paní Věší prádlo, děkuje. A už se mi to trošku plete, takže... Už se slyšíme, takže děkujeme. Jirko, nepouštěj mi tam Jirku. Ještě chviličku. Až to vypneme, tak to bude v pořádku. Máme trošku v přenosovém voze, jenom takové problémy. Přátelé, nic nechám, nebudu se tady do toho motat. 19.12. Furiosa z Genetic Mutation tady v divadelním klubu živě, u vás doma také živě. Děkujeme moc za sledování, děkujeme moc za příspěvky a děkujeme všem, kterým jsme už poděkovali. Děkujeme naší vládě, že nám umožní dělat takovéto přenosy a přejeme dobrou noc. Omlouvám se Pavlíku Novákovýmu, že jsem tady nezmínil ty kabáty, ale on sem dneska stejně kabáty nemohl. Omlouvám se Radku Ceruloj, že jsem nestihl říct kameramanovi, aby dal kameru vejš. A omlouvám se Majovi Jilkovej, že kluci nezahráli Lesbians. Tím pádem tleskám vám všem, děkuju Danu Pejcharovi za to, že se nám směje a Pavlu Novákovi za vpoho. Tímto končíme toto živé vysílání a cmr.cz zdraví iko.cz. Ano, je pravdou, že iko.cz zde psal díky za večer čus, k tomu dal spoustu palců nahoru a spoustu tleskacích emotikonů. Je to strašný učit se takovýhle píčoviny prostě, aby člověk mohl někomu vysvětlit, jak komu druhý děkuje. To je neuvěřitelný, takže doufám, že za rok, dva, tři se potkáme naživo v divadelním klubu a zahrajeme si nějaké písničky tady společně s naším kameramanem Tomášem Hrnčířem, s naším zvukařem Jirkou Čermákem, s kapelou Paní Věší prádlo a naším malým leopardíkem Kubou Klamourem. Děkujeme také Kláře Popelkové za občerstvení. Naschledanou, dobrou noc.